Čus, dneska vás vítám ze svého tréninkového kopce a jenom v rychlosti si povíme nějaké rozdíly mezi novými Garmin Epix Pro 51 mm a Garmin Fenix 7X Pro. Jdem na to. Nejdřív se mrkneme na design. Ten se oproti nějakým Fenixům 7 nebo Epixům 2 vůbec nezměnil a zůstalo to stejné. Prostě kovová luneta, kovové dýnko, šroubky v nožkách, což prostě dělá trošičku společenštější dojem než ty šroubky, které byly kdysi v té lunetě. Ale jinak, co to vidíte, tak to tady je. Jo? Takže myslím si, že ten design zůstal furt stejně dobrý a jediné, co je teda rozdíl mezi Epixama 2 51 mm a Fenixama 7X Pro, tak jsou vlastně barevné varianty. Zůstala ta klasická černá barevná varianta, ale Epix 2 Pro 51 mm má potom úplně sněhově bílé pouzdro a Fenix 7X Pro zvolil takovou, já nevím, říkají tomu silver tuším, ale jako je to taková prostě zašedlá bílá, což mně se hodně líbí. Proto jsem přesedlal na tyhle hodinky a hodně se mi líbí taky to oranžové tlačítko, ačkoliv oranžovou moc nemusím. Takže to pouzdro nebo ty barevné varianty jsou jedna z mála rozdílů, které tady najdete. Samozřejmostí je, že na nových hodinkách obou dvou jsou potom nové snímače tepové frekvence, takže ze spoda ten design chytil trošku jiný nádech tím, že tam je ocel okolo toho snímače, ale jinak všecko zůstalo úplně stejné. Dalším rozdílem je řemínek, protože vlastně řemínek nebo klasický řemínek tady u těch bílých není takovýhle nylonový, ale je tam vlastně dvoubarevný řemínek, který se dostal jenom na Fenix 7X Pro a jenom dokonce do té stříbrné varianty, což znamená, že tam je takový šedo-oranžový řemínek a není tam klasický jednobarevný, jak bývá právě tady, buď bílý, černý a nebo další. Epixy ale na druhou stranu zase dostali vlastně model na černé kůži, které vypadají fakt jako pěkně ta černá kůže a ten model je myslím, že jenom ve 47 mm variantě. Ano, je. takže s designem už není moc co obkecávat a jedeme dál. Teď se podíváme na asi nejvíc bijící rozdíl na celých Epixech / Fenixech a to je vlastně display. Epixy mají AMOLED display, Fenixy translektivní MIP, což znamená, že Epixy mají hezčí barvičky, ale horší viditelnost z úhlu a Fenixy mají translektivní MIP, který je nejlíp vidět na přímém slunku, protože prostě čím víc slunka, tím víc Adidas a tím víc je ten translektivní display čitelnější, prokreslenější a vlastně i hezčí. To samé společně s translektivním displejem se vždycky přidává solární napájení, které AMOLED mít zatím nemůže, takže solar najdete jenom u Fenixu 7X. Co se týče nějaké účinnosti toho solaru, tak se budeme asi opakovat, nebo budu se asi opakovat, ale ta účinnost v té České republice ještě není tak dobrá, máme tam vlastně dva solární panelky, jeden je vlastně viditelný, ten proužek okolo displeje, ten bere až 100% slunečních paprsků a potom je vlastně i vevnitř solar, ale ten bere pouhých 10% přes ten displej, což znamená, že celkově ten solar něco to dobije, když je jako krásné světlo, nebo spíš něco to pomůže té baterce, protože u Fenixu se rozhodně nezvedají ta procenta té baterky, ale není to tak, že bych si řekl úplně wow, Fenix 7X solar a ten solar, tam je to nejlepší na světě. Takže asi tak, ale doufejme, že se ten solar bude jenom zlepšovat. Co se týče sklíček, tak tam to zůstala úplná klasika, máme tady safír a máme tady safír. Není moc co řešit. Co se týče viditelnosti, tak mi přijde, že Fenix 7X to právě hodně vylepšil a konečně i přes ten safír / solar jde krásně vidět, ten displej je krásně kontrastní a přijde mi, že i černá je opravdu černá a ta barva není taková jako vybledlá, modrá, šedá, bůh ví, co tam ještě se dá míchat, já moc nevidím ty barvy. Ale samozřejmě AMOLED, tam není moc co řešit, ten prostě, když tam pošle všechny nity, které má, tak samozřejmě i na přímém slunku to jde krásně vidět. Jediné co, jak už jsem říkal v recenzi na Epixy, kterou najdete když tak dole, tak prostě když máte tu ruku někde takhle z úhlu, tak to tam nejde úplně 100% vidět, ale myslím si, že do takovýchhle situací se dostáváte docela málo a tak záleží na vás, jestli chcete prostě ten hezký displej, anebo jestli chcete prostě translektivní displej, který se nezhasíná a který uvidíte celou dobu. Teď se pojďme mrknout na baterku ve dvou slova smyslech, protože jedna baterka je tady tahle,
a druhá baterka je teda výdrž baterie. Když začnu s tou vestavěnou baterií, kterou si můžete svítit, tak mi přijde, že ta svítivost je u obou dvou modelů úplně stejná, což znamená, že to sklíčko je konečně prostě čiré, není jak u Fenixu 7X kdysi, nebo u jakýchkoliv, jo, u Fenixu 7X, tak bylo takové zamlžené, tady to je krásně vidět, takže ta svítivost se posunula. A jediné, co jsem si jako všimnul, tak když jsem testoval ty dvě svítilny, tak vlastně ta svítilna od Fenixu 7X nebo 7, teď už potažmo, tak má prostě jinou teplotu barvy, což znamená, že tady tohle má takovou tu pravou ledkovou teplotu, takovou tu jakoby studenější, a tady ta má takovou teplejší barvu té svítilny. Obě dvě jdou vidět moc krásně, běžel jsem několikrát i po tmě a bylo to docela v klidu, když jsem měl 2 hodinky, že jo, tak asi jo, ale ne, za mě prostě fajn, můžete si tam zapnout stroboskop, můžete si zapnout prostě blikání, když potřebujete, aby vás bylo vidět na silnici, nebo si to zapnout podle kadence, to už záleží na vás. Svítilnu vychvaluju furt, i Dominiky vychvaluje, takže tam už není moc co řešit. Co se týče výdrže baterie, vždycky jsme říkali, že AMOLEDy prostě ztrácí oproti Fenixu a nebo oproti translektivním displejům, ale teď už to není zas o tolik. Když se podíváme na nějakou základní výdrž, tak prostě zase zmíním jenom 7X / EPIX 2 Pro 51 mm, tak vlastně EPIX 2 Pro 51 mm má nějakých 32 dnů v režimu smartwatche a Fenix 7X Pro má jenom 28, pokud nebudeme počítat nějaký solar, což mi přijde, že prostě tady dostal Fenix tvrdě na prdel a bohužel jako tohle to, jako myslím si, že Garmin podkopává právě nohy tomu Fenixu, ale jak už jsme říkali v podcastu AMOLED versus translektivní, prostě asi je AMOLED fakt prostě nějaká budoucnost a bude čím dál tím více obsazován. Co se týče samozřejmě baterky na GPSku, tak tam ještě furt Fenix vede, když tak všechny prostě tady vidíte teďkom ty parametry. Ale už to není o tolik a přijde mi, že postupem času i ten AMOLED bude umět šetřit tu baterku víc a už teďkom vidíme, že prostě i když si koupíte AMOLED, tak rozhodně o žádné dny baterky nepřijdete a sva dobrodružství můžete měřit, jak dlouho chcete, a pokud chcete prostě hezký displej mít i na expedici, já nevím, v Nepálu, tak prostě nemusíte okolo 25 dnů vůbec sáhnout na baterku a teda na nabíječku a řešit nějaké nabíjení, takže za mě prostě super a tady v tomhle tom nevidím problém ani v jednom modelu. Co se sportovních aktivit týče, tak na obou dvou hodinkách přibylo nějakých 30 nových sportovních aktivit. Nebudu to vyjmenovávat úplně všecko. Asi největší peckou je potom pro veškeré hokejisty, fotbalisty a takové týmové sporty, tak tam přibyl právě hokej, fotbal, já nevím, přibyli tam tenis, přibyl tam ještě ping-pong, tam přibyl a další takovéhle jako indoorové sporty. Co se týče outdoorových sportů, tak největší pecka je asi v tom, že tam teda přibyly motoristické sporty, což znamená nějaké čtyřkolky, motocross, přibyly tam nějaké terénní auta a myslím, že i klasický motocykl. Takže Garmin začal mířit své produkty i na tuhle sféru lidí, což mi přijde docela zajímavé. A jelikož nemám motorku, jak to nemůžu vyzkoušet, jestli to je úplně dobré nebo není, ale je to rozhodně zajímavé. Myslím, že tam je dokonce i sněžný skúter, což by stálo možná za zvážení na nějaké zimní video, ale uvidíme. Jinak sportovní aktivity fungují teda geniálně na obou dvou hodinkách, nemám s tím žádný problém a myslím si, že Garmin si tady drží ten zlatý standard toho nejlepšího sporttestru s nejlepším vyhodnocením a všema metrikama. Ty chytré a fitness funkce zůstaly vlastně úplně stejné, jak už známe ze všech Fenixů a ze všech Epixů, které kdy vyšly, takže prostě máme tam ten základ chytré funkce, co se týče prostě mapových podkladů, co se týče hudby v přístroji, můžete si stáhnout Deezer, Amazon Music a Spotify ještě dovnitř, musíte mít premium účty, nezapomeňte na to, máte tam platbu kartou, máte tam prostě veškeré budíky, takovéhle věci, můžete si to obohatit teda o Connect IQ aplikace a je to asi všecko. S fitness funkcí musím zase vyzdvihnout asi noční měření VSTčka a další prostě funkce jako pokročilý spánek, jako prostě kroky, kalorie, patra, tepová frekvence, prostě všechno, co znáte, to zůstalo úplně stejné a najdete to v obou dvou modelech hodinek, jak Fenix 7X, tak Epix 2 Pro.
Další věcí, kterou bych chtěl rozebrat, je skóre vytrvalosti a skóre do kopce. Obzvláště skóre vytrvalosti se mi líbí, protože tým Garmin nemíří jenom čistě na běžce, ale míří tím na všechny sportovce, protože veškeré sporty se do toho skóre vytrvalosti počítá. Samozřejmě by to měly být vytrvalostní sporty. Ale je jedno, jestli plavete, jestli, já nevím, chodíte na kolo, anebo jestli běháte, anebo děláte dalších x dalších jiných aktivit. Všechny tyto aktivity dle prostě času strávené v aktivitě, dle nějaké tepové frekvence a intenzity cvičení se vám přenáší na nějaký bodový index, který se zaznamenává právě do toho skóre vytrvalosti. U toho widgetu taky vidíte, které aktivity vám to nejvíce ovlivňují. Takže třeba ano, u mě je to nejvíce teďkom běh a kolo, ale u vás to třeba může být kolo a plavání, nebo já nevím, kolo a turistika, cokoliv takového. Hodně se mi tahle metrika líbí, protože fakt není úplně čistě zaměřená na běžce, jak teďkom Garmin dělal docela často, ale je zaměřená fakt na všechny aktivní lidi. Tuto metriku dostanete od Garminu vlastně úplně hned, co se týče, když máte starší hodinky. Co to znamená? Znamená to, že pokud už máte nějaké aktivity nahrané v Garmin Connectu, tak si je přelouskají ty nové hodinky a udělají z toho vlastně to skóre. Pokud máte úplně nové Garminy a nikdy jste Garminy neměli, tak to skóre se vypočte po nějakých 14 dnech, co hodinky budete používat. Další metrikou je teda skóre do kopce. Skóre do kopce vám vyhodnocuje hlavní dva faktory. Sílu do kopce a vytrvalost do kopce. Jsou to dvě čísla, které pak ovlivňuje konečné číslo. Síla do kopce je samozřejmě vypočítaná na základě nějakých krátkých intervalů a krátkých silových, prostě výbušných výběhů do kopce. Tu sílu samozřejmě má každý úplně nějak jinak, takže já, když běhám třeba delší tratě, tak to budu mít prostě tu sílu na nižší úrovni než někdo, kdo běhá třeba jenom běhy do vrchu nebo třeba vertikál kilometr. Potom ten endurance do kopce, což znamená prostě vytrvalost, tak ta je počítaná na základě prostě výškových metrů vašeho tréninkového zatížení a dalších věcí, které se do tohohle promítají, ale říká vám to, jak jste silní v těch kopcích, zase od 0 do 100. I celkové číslo je vlastně od 0 do 100. Takže máme vlastně takové tři hodnoty. Sílu do kopce, vytrvalost do kopce a pak nějaký jako celkové to zhodnocení toho běhu do kopce. Vždycky vám to Garmin ještě popíše, co můžete dělat pro to, abyste byli lepší, že třeba když chcete mít vážně větší sílu, tak musíte dělat intervaly do kopce, nebo když prostě máte nějaké celkové číslo, tak vám Garmin napíše, že veškeré kopce můžete proložit chůzí a že budete efektivnější, než kdybyste celou dobu běželi. Je to docela taková zajímavá metrika mířená na běžce právě. A první takový nějaký pokus jsme viděli vlastně u cyklistiky, kde se hodnotilo vlastně, jaký jste cyklista, jestli jste vrchář, jestli jste dálkový jezdec a další takovéhle věci. Je to zase další takový motivátor, který vás může motivovat dělat trošku jinak ty tréninky a makat trošičku více na sobě. Kdybych se měl dostat k nějakému shrnutí u těchto dvou modelů, tak já jsem teda měl tu možnost testovat oba dva nějakou dobu a jak sami asi uvidíte postupem času, tak vybral jsem si opět model Fenix 7X Pro na svoji ruku, protože prostě jsem nějak zžitý s tím translektivním displejem, který se prostě nezhasíná, který svítí stále a nepotřebuju mít ty krásné barvičky, aby na mě prostě křičeli. Co se týče AMOLEDu, nemám vůbec nic proti a chápu, že třeba někdo se zhoršeným zrakem si ho koupí, protože prostě bude vidět lépe. Další věc je, že u Epixu 2 teďkom přibyla funkce vlastně, myslím, že se to jmenuje Redshift, ten displej, když si to přepnete a ten displej je jenom takový černo-červený nebo černo-oranžový, tím vlastně šetří baterku v noci a hlavně jde krásně kontrastně vidět, ale neřve na vás tolik barev, takže prostě to neunavuje tolik oči a je to prostě lepší. Za mě prostě parádní řešení, myslím, že s tím poprvé přišel Apple, což je super na hodinkách a líbilo se nám to, teďkom už se to dostalo i do Garminu. Takže já jsem si vybral Fenix 7X Pro právě kvůli tomu, že jsem chtěl prostě hodinky, které nezhasínají, ale jinak jako výběr nebo říct, jestli jsou lepší prostě hodinky s AMOLED displejem nebo s Fenix nebo prostě s translektivním displejem, tak je to asi úplně jedno. Co se týče prostě mého názoru, je to Fenix 7X, přijde mi prostě ten displej takový sportovnější, možná mě můžete opravit, jestli si myslíte, že sportovnější už je v 21. století AMOLED,
tak si to můžete klidně říct, napište nám to do komentářů, budu jenom rád. Za mě prostě vyhrává Fenix 7X, ale je to asi jenom taková moje srdeční varianta. Takže za mě asi tak, z dnešního videa to bude asi už úplně vše. Díky moc, že jste se koukali. Nezapomeňte tam hodit nějaký to lajkando, říct, jestli se vám to líbilo, když jsem takhle venku a točím. A prostě to sdílet, hoďte nám tam odběr, protože spoustu z vás, co to sledujete, tak nás neodebíráte, což je škoda, protože takovýchhle videí chceme točit víc. A mějte se hezky, čau, nezapomeňte, ten správný čas je teď, vyrazit běhat nebo být kdekoliv. A ještě jednou, čus.